ještě tady víc, víc na sever, Vítku. Jo. Víc doleva. Leva? Dobrý, můžem? Doleva. Kazy? Já, dobrý, tak jo. Je dostatek puškových granátů. Proč jdeme doprava? Vítku, doleva musíme. No? No, říkal jsem, no, jako Northern Ost. Ost front, prostě. Ost. A náš domov. Na určitý čas, ale přesto. No, mně se tady nelíbí. Je mi zima. Tak jo, no. Je docela nepříjemně. A Schneemann. Tady máme Schneemanna. Schneemann, haló. Jinak je to teda tamhle od toho, až po tam tu dřevěnou píčovinu, ten bunkr. To nás je teda hodně, no. No, musíme tady nějak pobíhat pak asi, no. Mastery, a no. Helix, ještě se vypojíte do mojí skupiny, prosím vás. Každopádně, nebraníme, nebraníme to sami, jo, jsou tady s náma kamarádi. Tak, určitě tě chci sebou. My si zabereme tento velice bezpečný bunkr, kde budeme kempit. Ostatní jdete chcípnout, gratuluju. Ještě můžu mluvit. Tak, Mastery? Ano. Když tak, ještě pojďte asi na tu druhou stranu, všichni tam je i to velitelství. Se tam podívat jenom. Pak tam půjdeš. Dobrý. Tak, Helixi. Tohle nejdřív si to všechno projdem, ne? Si jo, no. Jdeme, pojďte všichni prostě nejdřív. No, tak jo. Protože tady budeme stejně pak pobíhat, že jo, různě, asi se budeme přesouvat, protože je to velký zákop, no. Tady je velitelství jinak. Tady máš Vítku to, ale jsou tady i ty zásoby. A jo. Já si asi vemu helmu, když tak s dovolením asi. Jo. Počkat, co byli. Nejsou. Tady jsou zásoby a tady jsou miny. Jasně. Je pastelky, můžu si kreslit. Bohužel tady nejsou. Až tam dojdou zásoby, tak víme, co žrát. My jsme mariňáci. Dabei denke ich an dich, denn bald ist Weihnachten. Und ich hoffe, dass du an mir denkst. Bald ist Weihnachten und ich hoffe, dass du mir lachst. Ich bin zerstucken. Kazi? Budeš tady? To je jediný, co mám německy. Ten má Die Schlacht um Mittelerde. Der Herr der Ringe. Co tam dělá ten boják s MK3? On tam posiluje určité ústrojí. Tak, kde mám kulometáka? Tady máš. Tady je mašinky ve šutce. Jdeme asi za Vítkem. Budeš tam velkým bunkru s Helixem. Aha. Helixi, běž s Masterym. Aha. Gazi, ty jsi teda tam. A. Jeli, to by bylo ideální, bych si tě nechal někde u sebe taky. A ty tady budeš asi tak nějak pobíhat mezi všema. Pokud ty máš vlastně rádio, že? No, na mě neberou ohledy, protože rádio je tady stejně. Jo, vlastně rádio. Dobrý, tak já tě hodím asi s Gazem. OK. A Jeli ho si nechám u sebe. Takže my s Gazem budeme mít i to křídlo, jo? Jo. OK.
Petr, budeme mezi váma nějak pobíhat. Teďka si říkám, že dám navíc, protože nějak tě neuslyším. No. Počkej. Jsi Petr Hans? Jo, už dobrý, už dobrý, už. Jo, guty. Severní, prostřední a jižní. Jo. O, tady je mapa, mám rád mapy. Takže vy tady máte tak vysoký bůbr, já tam mám takový Jiziny. Vysoký prostě. Protože tohle z té velitelství. Žadův, dobrův. Tady musí mít vysoký ty. Žadův. Já jsem měl jít na tu důstojnickou školu. Jo no. Čempy. Zapustí. No jo, ale já jsem nějaký malej. A to ne to, to je rodí velitelství a tady potřebuješ mít ten, víš. Tady je vesnice, se jmenuje Křčonovice. Ano, to je krása. Ukledov a Stašov. Aha. Jak jsou Křčonovice. Nám dali nějakou špatnou mapu. Jo. Yeah. Já mám bajonet. Taky mám bajonet, ale... Ale nebudu se ho nasazovat, protože... Bajonety nasadit! Akorát s tím trknu. Do něčeho. Thanks do bajonet! No, tak, rozmístíme asi miny. Kdo je volný? Gas je pionýr, ten by to měl umět. Pionýr je. Tak, můžeš jít rozmístit nějak inteligentně. No tak to je moje slabá stránka, inteligence. Ukaž, co tady máme za... Tyhle svině. Pak. Muška. Komáč už nelíte, ale mušky mi tady lítají. Chceš, abych ty mi nějakou položil, nějaké inteligentní. Štěstí, co je štěstí? No rozmyslí nějak. Muška jenom zlatá. Rozmyslí to, když já si tady položím batožinu. Já si tady položím někde nějaký věc, aby to ukázal. Jo, já u sebe mám dvě protitankový miny. Okej. Okay. To jsem tak těžký. Tak si je tady hoď, si hoď do rohu, no. No, tak se na něj někdo vyšlapne. Já se jdu podívat za Alexem a za Masterem, zatím jestli tam něco nepotřebuji. Vy tady máte takový jedký bunkr. Máte tady šnéma na vchodu, tyjo. Máme tady Burgdorfa hlavně, tak to se nám nic nice. Ne. Teď toho jsem ti vyfotil mrtvýho v Master, jak jsem ti posílal ten teaser. To je Alfred! Mě to je a vypadá jako já, ještě k všemu. Jo, no. To je můj bratr, musí to hlídat. Nesmí umřít. Takže to nemůže jako první, že jsem nestavil. Jak na schovám. Jinak Gas prejde plácat miny, jo? Počkej, kam? No, tam někam, prostě všude. Jo, dobře. Takže až tam bude běhat někdo, tak když tam bude běhat Hitler Jugend, tak nestřílet. Jaja, užívej. My jim běželi spolu, nebo co? To je rozměstňovat miny, já jsem se tady zaseknul pod kořenem. To by pod těma napíšujeli pod kořenem. Pěkně. Já jsem zřejmě dal F-ko opět. Jo. To bylo dobrý. Pojď asi zatím za Mastem a za Alexem. Okej. Okay. Víš, my to tady nekrém sami, že jo? Tam jsou ty jajíčka všude. Teda naši ti kamarádem. Takže už to jakoby začíná, můžu začít nahrávat? Ne. Jo, jako už jo? Jako to mi se začalo. Vidíš, co dělej, pane bože, já se podívám radši, jo? Já teď s tím se schovám, kdož nemáme. Já bych to. Hele, prostě tomu kulometu. Že to má hezký úhel, prostě je to jako epic, prostě. Oh, jako jo, pohled je na tom dobrý. Jako jo, jdu za Masterem. A už běží zpátky. Má nějaký místo v batohu a je volnej a nudí se, může jít opevňovat taky, jo? Ale bacha, kam to dáváte? Dávajte tam ještě ty vlajíčky teda, nebo něco. Ať si na to nešlápneme všichni navzájem, víš co. My víme, že to je dobré. Hele, je to Stalingradská fronta, co bys čekal. Ale tak konečný vítězství už je vlastně blízko. Že? Jo, teď právě no. Počkat, a jako šestá armáda, my jsme jako by šestá, součástí šesté armády, nebo jak to funguje? Nevím, no. Asi jo? To nám neřekli. To
to nedopadne dobře. Možná teda co dopadne to dobře samozřejmě. A tak víc, co ta naše brigáda jenom se stáhne na chvilku a pak zase pojede zpátky a rozdrtí je všechny. Jo, to je jasný. Taktický seskupení. Jo, jo. Jo, ok. Takže tomu chápu dobře. To je dobře. Ale tady jako docela dobře vidělo, co z toho bunkru, no. Jako jo? Do všech stran vlastně úplně. Tak kolik dobrovolných duší sehnal, jenom ty dva. Nikdo nešel. Tak já mám náboj batu, já to nechci vyhazovat. Já mám taky úplně. Já to mám granáty. No, ale jasně. Počkej, já když, no vidíš to, já bych mohl udělat jednu věc, já si všechno dropnu a dám si, nanosím si sem ty svoje bubeny. A potom jsou jo, jo. Ty, ale... Když mám daleko hled, jo, bych se podíval, kterém dávaj. Ono je lepší, když to dělá jenom pár lidí, protože právě pak vidí, kam to dávají, no, kdybych tam ještě teďku naběh, tak bych to mohl dávat odpál. Nevím, že pak řeknu, on tam je vlastně prázdný batoh. Tak mu já si ho vemu a jim jdu teda pomoc, jo. Protože on tam je ještě velký prázdný batoh. Vítěk neselhal moc dobrovolníků, takže mu dá asi pomoc. Ok, má to zůstat? Já nevím, jak chceš. Ok. Já se tady mám ten velký batoh a jdu jim teda pomoc, no. A on si ho vzal Vítek, aha, tak nic. Tyhle, to je zvuk při tom přebíjení toho MGčka. Tak kdyby se nádoval do tanku, tyjo. Jo, aha, tady jsou ty čistě ty mini, a oni se ti do toho batu vejdou jenom dva zásobníky, co? Protože to jsou, jako by to máš kolem krku, víš. K sobě celkově poberu 5, 6, 7, 8, ty vole, jak mám třeba. Já ani nevím, jak vypadám, takže. Máš kolem krku ty zásobníky, no prostě. Aha. To bylo dobrý, ale počkej, já to můžu všem? Ne, ne. Jenom vás trochu půl, co? Co potřebuješ? Jo, jo. To těsnopis, ne? Jo, to bylo asi tak, no. To je jaké si hra burdí. Kulní lopatka. No ne, to je gaze. Kling glöcken klingelingeling kling glöcken kling. Ano, je tam takový bílo tady a už mě padává noční nálada. Jo jo. Škoda, že na tyhle mapy nemůže snížit, ale zase kvůli FPSku mi to asi dobře. Jo, jako tak to stačí. Se nemusí snížit, když je sníh všude. A kdyby sníh nebyl všude, tak kdyby sněžil, tak by to bylo hezké. Akorát zase obávám. I když vlastně všichni varují před tuhou zimou, že jo, tenhle ten rok. Že možná bude i sníh v prosinci. No, stejně v té době už budeme v Moskvě. No tak jasně, no. Zvítězíme, prozřetelnost to. Přesně tak, prozřetelnost vítězí. Co pěkně, pěkně daleko ty mi nedávají, tyjo. To bude pěkně vybuchovat potom. Jinak tenhle si zákopě se dají postavit pomocí toho módu, ale já tady už tady takhle byli, já jsem to použil prostě jenom. Aha. Takže jsi nepoužíval tenhle ten mód tady? Ne, tady ty už tady byli. Ale jenom jsem to tady fakt jako hodně vydekoroval, no. Jasně. Ale co? Líbí se mi i jak i na mapě jsou vidět ty vrstevnice okolo nich.
Jo. To zase zařezává. Vidím, že si brzo šlápnu do miny, ty vole. Tak já jsem se tam hezky zabydlal v našem bunkru, ty vole, tam je takový bordel, je to. Ale jako vás tady, tenhle jsem se hodně má na svůj kulomet. No ty vole, kdyby svému kulometu taky tolik péče dával, jako on. Ty vole. Jež divá, jak by se měl z ní. On má 200 nábojů, no, myslím. Ty vole, no, to se mu to bude střílet. Pojď se podívat, co jsem si vytvořil v tom našem bunkru. Jo, jdu. Jsem si normálně vyfotil, ty vole. Myslím, že my máme vystavení. To si vzal všechno z té bedny, ne? Mhm, jasný, no. A jich tam ještě tak 80, ty vole. Jo, jo. Takže jako já na Uzi nemám. To mi připomíná ty provazy, jak se spavnovali přece random úplně, když... jak jsem nám to googlil, ty to hání těch vozidel. Ty, já kdybych měl 42, to by byla palba, ty vole. A hlavně to jsou 50 nebojový zásobníky, což je takový docela nemilý, no. Je to nemilé, ale tak proto jich je tady tak tolik. Škoda, že to není třeba 200 ranka aspoň. A tak co už. Musíme se spokojit s tím, co máme. Přesně tak. Kde jsou ty Rusové? Já jdu asi do velitelství teda zatím. Bude Vítek pak... mi musí dát hlášení. My se stejně budeme asi přesouvat, co? Kam? No někam, prostě tady po bunkrech, jako. Jo, ale tak ty tady asi budeš, když jsi kulomečík, no. Okay. Já nevím, jestli tě Vítek pošle jinam, ono pravda, že když půjdu zprava, tak tady moc neuvidíš. Já se sem ještě něco dropnu a vezmu se k sobě nějaký granát, kdyby náhodou se tak přiblížili. Vole, to je strašný. To nevím pohádaný, ty vole. Já jsem sám sobě asistent svůj, ty vole. Když je to statický, tak by to šlo, no. Jo, nikdo toho Lugera vzal, nechal tady toho. Baltra. Tady byl Luger předtím na mapě. Počkej, proč tady jsou Gibaltela a Dongi? To neznačí nic dobrýho. Gibaltela a Dongi, proč tady jsou, nebo co? No. To nikdy neznačí nic dobrýho. Jo, tak jako ty Panderfaust, ty tady jsou, jo. To je horší. A co to bylo zase? Moc vysoko. Já se chci podívat. Kurva. Au? Ty vole? Co je? Ti to škráblo, jo. No, já jsem šel. Ani jsem nedával vačku už, ani nic. A nějak mi to... Dokurvilo. Zakop si. Asi jo, no. Ponořil jsem svoji hubu do sněhu, tak mě to zamrazilo. Tak ne, tady pod kořenem mezi tím, tyjo. Tak to je docela zajímavé. Ježíš, to bych připomínat tu reportáž. Ale tady pod kořenem, když jsi vzpomněl na první světovou válku. To bába pod tím, vole. Pod tou kládu se sešla. No, já jsem paní Zdena. Vítku, Ili je pod kořenem, pomoc. Jo, už jsem ho viděl, no. Tak paní Zdena, jinak jestli to, asi to moc nehroďte, nebo chcete ještě pantovat minu, jo? Jo, ještě jo. Dělat to neprodlužujeme, víš co, víš tak, ale tak dobře. A tak? Jak chceš. A tak víš co, Rusové můžou přijít kdykoliv, to my nevíme. Vítek je komandant. Můžou přijít ve velkých silách, že ano, se to Rusové přece jenom. No, můžou přijít za mě, když oni budou někde tamhle v poli. Abych udělal milo. Jestli budou ještě víc chamtivý, tak bych to klidně udělal. Co bys udělal? No tak ty máš skript, ne? Co bys tam dal, nebo co? No takže ty máš skript, ne? Jako na starost. Jo, že by to zapnul prostě, jo. No, to bude chamtivý až moc, tak bys to má zapnul. Já jako 5 minut max, no a pak to zapnu. Ty vole, to už je vidím, jak běhají, jak půjdu zpátky, vole. Ale tak jako víš co, tak to je, proč bys šli zrovna přes ten náš sektor, víš co? Tady je ty místa. Teď si můžeme tady zabálit, rozdělat oheň.
Máme tady celou frontovou linii, tak proč by měli jít chudy? Jo, no, tady máme paštíky ve velitelství určitě nějaký. A to bych si dal. No, to asi nemáme, ale tak... Počkej, já tam začnu chodit asi ty granáty místo těch kurtromerů teďko. Aspoň pár. Eine Tasse der Zucker und Kaffee und ein Gläschen Wein und ein Gläschen Wein. Du, du, du. Co potřebuješ, Gazi? No nic, jenom že něco mi říkal Zefir, tak já si myslím, že jo. Zákopu. Jinak věci máš tady, no. Nebyl hand, granáty je smoke, že jo? Jo, jo, jo. Dobrý. No já se jdu vzít taky pár granátů, že jo? Jo, tak si nevím, když můžu pak něco odložit v tom našem bunkru, jak tam budeme úplně napravo. Jo, taky někdo střílí, koukám. Vezmu pár granátů, ty se budou hodit. Vezmu... O, to jsou granáty, budou stačit. Ale jako jsme kousek odsud, takže pak se můžeme nějak doběhnout pro věci. Já jsem našel vezmu nějaký zásoby, co byla jako jenom bandáže hlavně. No dobrý, já jsem vybaven. Hm. Tak jo, jak jdu napravo. Tak ahoj, Eli. Ahoj. Jak máme tady kulomet gazy napravo, ale... Budeme šetřit... Jo, jo, ale budeme šetřit munici, tak... Jak k němu, když tak vlezu, kdyby bylo potřeba, no. Yes, máme tady panzerfausty. Dobrý, jdu ještě teda za Vítkem se ho zeptat, jestli jsme teda ready asi. Když tak Vítek je kde? Dobrý, my jsme asi ready. Jsme ready, jo? Jo. Tak jo. Určitě nic nepřijde Vítku dneska, jako ono... Jo, jo. Je hezký den, jako víš co. No. Proč by ruce vešli zrovna tudy? Tak jo, my jsme zkazem na pozici, jo? Jo, jo. Tak jo, jsem tady. On to má, jaký to má vůbec úhel. Jo, dobrý. O, nevidí to moc doleva, no. Ale ti, co přijdou takhle tam, tak jsou tak budou pěkně v prdeli. Že na ty to přímo uvidí. Tam nejsou miny, jo? Moc ne, no. Tam budou tak dvě, tři. Ok, tak to nevadí, máme tam kulomet namířený, takže. Jo, slyšíme. Jo, jo. Ale asi jenom když máme křičení, co Vítku? Jo, to nevadí, no, teď mám křičení, ale já se ho budu vypínat, když tak jenom když budu něco potřebovat.
Jo. No, ale to ještě druhým. A Vítek plaší, bez nic nepřijde sem. Vůbec, jak jsem na to křičení, vole, já jsem vždycky... Já to mám přenastavený, ale je to prostě nastavení dasu s radě, jakoby prostě v ovládání, no. Když dáš konfigurovat addony, tak... Víš co? Jo. Ovládání, konfigurovat addony. Pak si jdeš, máš tam to far. A je to... Je to change speaking volume. Okay, a to se mi ještě ukazuje, jak mluvím. Pravo dole se ti to píše. Ale vždycky si nechej normální, křičení si jde jenom, když víš co, když musíme takhle nějak mluvit na dálku, no. Takže ono to pak skreslovalo. No právě, že jinak, když ty lidi do mě někdy zapnutý furt, tak to úplně zkreslovalo, víš co, kde ten člověk vlastně stojí. Celkově na hovno. Vidím. Ale dobrý, Simo, hajhaj na naší straně. Vidíte, že tam dělal ležení. A ty jo, 50 nábojů v zásobníku a ještě jenom 7x, to není moc dobrý. Ten kulomet nemá moc nábojů. V tom velitelství jsou, že v zásobníku? Jo, ale toho to nejde nadspat, bohužel no. Aha. Dead Demence Army. Nebo aspoň myslím. Mikrofon muted. Mikrofon activated. Já mám trochu pocit, že mám v hlavu ty vole ve stropě. No, máme, no, tady hlavně na tom protině. Jo. Hlavně, když se tady zapřu, tak jakoby... Jo. Tady zrovna v tom okně to je dobrý, celku. Jo. Ale tady to mě to úplně na nic, prostě tam protině. Budu zapřít tady hlavně. Ale já vím, bacha, kdyby na nás otočili, tak jsou docela emboteři s těma puškama, ty rusáci. Že je dobrý. Jakože v pitch. Tady měli vůbec náboje do té pušky. Jo, no. Přesně tak. Je zaženeme, víš co? Vítězství bude naše. Konečné vítězství. Rusáci, 12. hodina. Ok, rozumím, čekám na rozkazy. Počkej, až víc řekne Vítek. Pal. Žádnýho nevidím, já vidím. Ty byl někdo napravo jsem. Vidím. Ještě
Jsou asi mrtví. Co říkáš? Já se jenom si zvůl tak pro sebe. Jo, dobrý. Nice. To vypadá, že jsme odrazili. Jo. Nevypadá tak. Nice. Přesně tak. To určitě zvítězíme. Easy. Yes. Kár, si říkám, jestli vůbec žijou naši. Když tak, Vítku? Hlásím, že jsme v pohodě, jo? Říkám. My jsme na vás koukali, že pohodě. Jo, jo. Jsi, máme nějaký ztráty? Vůbec žádný. Ani naši kamarády, jo? Ne. Nice. Nikdy měl být v pohodě. Tak jo, dobrý. Tady už napravo nic nevidíme, no. My jsme nás trochu pokoušeli obejít zprava, ale rozstříleli jsme. Odrazili jsme na všech frontách. Přesně tak. To je konečné vítězství. Jde s vás hlad. Jo. Jinak já jsem si říkám, že nemám moc v obazu, já si pro ně jdu, jo. Běž, to povídám. Já jsem si zapomněl v obazy. Dolo! Oh shit! Něco tady řve. Ježiši Kriste. Já bude potřebu obazy. Pomoc. Chceš nějaký dát joku? Já si dám tady z bedny. Okay. Já jsem se do ní musím dostat. Říkáte ten parádě rakety, tak nevím, jestli je úplně dobrá příležitost. Bum. Ty vole. Ty vole. To není dobrý. Někdo by trofnul. Chudák. Někdo byl potrefen. Raněn! Tam! Ili, Ili. Okay. Ili! Oba šešiho zdroj! Já jdu na pozici, jo? Jo, na pozice! Další salva, dolů! Kurva. Další salva, jo, jdeme, musíme být tady. Kurva, jedu v prdele! Vyletí sem další. Musíme doufat, že to na nás nespadne. Kanceláři, kde by rekrutovali řiteli, že nemají výbavu? Ty vole. Byl pěkně. Ne! Hanzi, vstávej! Dobrý. Jsi dobrý. Ne! Fritz, to byl Fritz Kellerhoff. A útočí na nás. Útok?
Nevidím nic. Taky ne. Ty vole, to bylo po nás. To někde vlevo, no. To není nevidím. To tady vypadá. Docela dobrý, přežili jsme. Ale Fritz nám umřel. Nám umřel rád. Ty zvuky těch kulometů, ale to je. Vidíš je gazy? Já nic nevidím totiž. A už je vidím. To je nějaký sniper. Přesně tak. Tak se krej. To je Willy Heinzmann. Pohodě? Jo, jo. Jo, jo. Co nalevo? Co na levo? Fritz nám umřel, no. A na levo, no, schytali jsme docela silný ztráty díka při tom přepadu. OK. A Helix, Helix má s tím co v kudu, jo? Jo, jo, jsem v pohodě, akorát Helix to dostal teďka. OK. No, není staraj. Ale znovu odraženo. Nice. Ach, jo. Ale jako Fritz to dostal, no, vlastně tady v piči všecko. Ale ten kulomet tu prostě furt žije. Dostali to Lukas, Jochen, Ralf, Hans a Fritz. Fritz. A Willy má docela PTSD tady v bunkru. Tady furt křičí. Ale ne, pojď. Koukám, že přišel pouze ten, co má rád tvůj kulomet. Ono zbožňuje. Chci další salvu těch raket. Chceš další salvu? Ne, nechci. Jo, nechceš, ok, dobrý. A to už vystřídali své poslední zásoby určitě.
už mám jenom 4 zásobníčky, budu se muset dojít pro další pak. Hmm. Co dělá Zephyr na té střeše toho bunkru? No. Ten si koleduje do svého otečku od nějakého ruského snajpera. No něco asi dovedu pro další zásobníky. Jo. Yeah. To se začalo, co? Ale jenom na levý frontě, zatím od nás se skvěl, že nic nevidím. Měl si Honzu třeba daleko dolet? Ne. Co nemá? Ne. Nemá, bohužel. Hmm. Tam si tady hodil. Jo, vidíme.
Scheiße! Po nás lítá dobře, to jo. Vystřílej docela z dálky, co? Vystřílej z dálky. Ale já vůbec nevidím. Taky ne, buď v tom bunkru. Koukej tam. Oni asi víc utočí nalevo, no. Ticho. Někdo vypnul střelbu. To je v pohodě, jo. Jo, akorát jsem dostal od airsoftiáka. Teďko nalevo docela jako dostávali, co jsme, co? No, jo, jo. My jsme jich tady moc neměli, ale nalevo jsme furt slyšeli střelbu, no. Sever byl intenzivní. Nic. Čisto.
Napravo, napravo, napravo. Vidím. Přebijím, přebijím. Je pravo čistý to vypadá. Ale těžko říct, ne? Nevidím nic. Napravo to vypadá čistý. Kaťušek, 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 já vím, já jsem chtěl mě vzat. Počkáme si. Ty vole. Nebylo, to nebylo dobrý. Jo, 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 jsme v klidu. Další! Slova do píči už! Ty vole. Baka, nestuju toho walkinga. Ty píčo, to bylo na nás! Bylo hodně blízko. Nice. Potvo. Ili! Kde je Vítek? Proč jsi se neschoval do toho, do bunkru? Já Vítek je taky v piči, už ho vidím. Gazi, Vítek a Eli jsou dole.
Chase! Kryj mě, já už se o ně postaram. Brzo. Páně, ten, co měl dát kulomet, to taky dostal. Aby Ilina hazuju tě, nahoď si Vítka. Ale Vítek asi bude určitě krvácet hodně. Teče to z něj. Díky, to má být tak epický, teda. Já ti ho vidím, co se stalo? Ne, mě zabil pytel na mrtvoli. Aha. Já jsem obvazoval tělo a ono mě to odrazilo na mě a Vítek mi chtěl zachránit. Obvazuju mu hlavu, protože je hodně v hajzlu, jo? Jo, obvazuju to. Jo, Vítek to schytal hodně, já jsem byl asi při zemi. Jsem byl v pohodě, no ale Vítek. A vy když jste se nestihli schovat? No, obvazuju hlavu. On mě táhnul sem, no a nestihl to. Jsem byl na druhé straně u Ralfa. A dobrý to zvládne. Nekrvácel se tak dlouho, jsme leželi jenom. Ale ztratil hodně krve. No, já mu dám. Takže jde se cechnit. Dobrý, jdeme zpátky, Kazina, jdem na pozici, jo? Jsi v pohodě? Trefili mě, ale jsem... Plebiali! Nicht jetzt! Gib mir den... Dobrý. Dobrý. Jak udělali nám tady docela díru v tom zákopu tam v té zatáčce. No. Někdo šlápl na minu? Jo. Jo, napravo. Těžká pravá. Jo. Ty vole. Nevím. Jo no. Přebijem. Ty vole, hodně napravo někdo. Jsou blízko, hodně napravo. Jo. Mí dostali. Házím granát. Jo, taky házím. Jo, házím.
Smrdi. Scheiß, Ivan! Vole, co to je? Jsou naši, ne? Tam je něco silnýho. To byl Mastery. Ale nalevo jich je hodně, jo. Jo jo. Já jsem tam ještě jeden, jo? Že tomu nevěřím. Já jsem tam hodil ještě granát. Ty vole, tam nalevo mají srandu. Vidím ho, vidím ho. Jo jo, taky házím. Jo, vidím ho. Nevíš, dostal to. Musí pro náboje. Jo, jo. Ok, vypadá to, že tam žiju nalevo u nás, naši. Ok, ok. Ten Heinzmann to celý přežije, vole. To už je mrtvej, ne? Ne, žije ještě. A kdo? Ten Globečík? Ne, Willis, Willis, jo, ten je ono. Ten. Jo, jo, ten je tady s náma, no. Má dobrou pozici. Jakoby je nás no. Asi tak dohromady 7 v celý tý obraný pozici. My tady máme Willyho ještě, no. Ještě jo, takže 8. A tohle to je mlejnek na maso. Musíme vydržet, no. Stůj, co stůj. Pojď mi chcete. Tak pohodě, tam odrazili obrovskou vlnu, nalevo. Jo, my tady taky ty vole. Nás šli až moc zprava, jsme neměli ani úhel s kulometem, tyjo, to bylo v piči. Takže šli ze severu i z jihu. Ale hele, my jsme tady s Gazem byli v té budce a padlo to hned vedle nás. Je to dobrý, že budka drží. Jo, no. Já nevím, ale chtěl by to být do akce vítala. Budka je jediná jistota, kterou člověk v životě má. Oh. Že ještě nespadl ani jeden z tady těch stromů. Jo, to je jako dobrý, tak tam mělčina malinkatá, do toho se čep... Dobře schová. No ale, jako, když si do toho lehneš... No, když se z toho nedostaneš, no. Když po tobě začne něco střílet. Ale tady je pěkná díra. No. Tam mohl být i lino. Tady byl jeden pytel na mrtvolu a někam odletěl. Aha. No jeden pytel
Počkej, tady je Eli, ne? O, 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 o! To je druhý. Já mám ultimátní vojitelský výstup, takže čau. Díko. What? Vítek je jako teď z toho stal bunkr, no. No, no, no. Vítek pod, Vítek pod kořenem. A když se do toho bunkru, tak jde do Zephyra a Zephyr jde dál v Lebexter. Lady, to se asi otáhni pryč, co tady nepleta, ne? Ale počkej, to je ten problém, musíte no, si tak si to posunu, jsem hlavně. Dívej, já tady úplně, si mi tady budou prohlížet ty zákupy, já. Merch. Buďte mokrý, ty naši Spider-Soldátor. No. Teď lepá velmi hezky. Ale oni mají ještě v bunkru, ne, typky? Mají no. Jsou jediný naživu. Ty jsou nejvíc na levo jako obraná pozici, která stojí ještě. No, jasně no. Oni nám začali implovat. Já si doplním náboje, nemusím. Nějaký takovej mimo provoz nepřijde. Ten je zničený, no. Ten je v péči. Jako máš štěstí, že mu netrefili granáty, nebo to úplně vpadili. Já se půjdu úplně doleva, jo? Jo. Zajímají, jestli je něco rozbitýho. Ale Schneemann to přežil aspoň. Jako já, no. Ten jsem několikrát už obvazoval, ale přežil. Jo, okej. Okay. My máme napravo pěkný díry, nevím jak vy jako. No my tam, my máme taky menší díry tam. My mají díry v duši. Nikdo oh shit. Tam je bylo, zákop duchů. Tam byl Ralf a Jochen a oba jsou po smrti. Hmm. A co tady ten kulomet použil z toho? Jo. Toho se vystříleli všichni. Nice. Akorát teda má jako docela blbej úhel, jo, doprava se s ním moc člověk nedostane. Ne, jasně, no. Ano, ten se brze hodil. No, já jdu zpátky, nakoukl jsem do zákopa duchů a jdu pryč. To jsou samé mrtvoly. Bohužel. In gleichem Schritt und Tritt. Je tabletky pika, to je náš svět. Ergot Crucifix, letím jak Asterix. Panzerfaustem odpovídám, je to trochu risk. Ale někdo ukradl Luger. Jo? Jo? To jsem měnil. To má stejný náboje, jo? Jo, má. Ok, nice. Mohli jsme ho narvat zásobník. Není Spotify, jen SS policaj. Žrádlo chlas nepotřebujem tady, je to caj. Felix se bude sám. My jsme už tě odrazili, už nic nepřijde. Jo no, vyhráli jsme. Jeeeee. Co děláme do Normandie, tam je to prý v klidu. Ale jako teda tady to je taky, mělo už uklidit tady tyhle ty věci. Víte třeba daleko hled, že bych se mohl z toho bunkru našeho koukat trochu dál? No a z toho to se blbě kouká. Blbě se leze nahoru. Aby jenom na pozici, už jsem si tady nabral všechno, co potřebuji. A tady budu hlídat proti vetřelcům. Mikrofon muted. Mikrofon activated. No, ještě 150 nábojů v tom je, no. Něco málo vystačí. Ne, už ne. A kurva. Billy, lehni si. Štuky, když je potřebujem. Ty vole. Thank you.
Ne, Willy! Ne, Gazi! Ne, do hlavy ti vadila střepina. Kurva. Zdravotník! Ty vole, další, hej, to si děláš prdol. Buď rád, že jsi tak u země. Ty pičo. Ztratil hodně krve, když si počkáš na Ilio. Ta strátkynce sundá. Zdravotník! Ty vole, ještě noha. Máš tady gaze. A Willy to dostal. Je obvázaný jinak, jo? Pravím obvazu nohu a to už je všechno. Jo, dobře, dobře, děkuji. Nevím, ale jak jsou na tom ostatní. To já taky ne, asi se jdu podívat, co? Můžeš, jako já mu dám krev asi půjdu za tebou. Ty vole, tady je díra. Všechno vypnu díra. A, jo, žijeme, Ilio, máme tam gase dole akorát, ale jsme v pohodě. Yeah. What the fuck? Máme to tady celá zkouřený teďka. Hezky, no. Tak jo, stavají. Tady je to nějaký oplzený, no, trošku. Jo, no. Oh, shit! Dostal si před náma přímo. Blízko před náma, házej granáty, bacha. Je jich tam spousta, ty vole. Jak je na tom Helix s Masterem vůbec? Asi dobře, když střílej, jo. Převím. Je moc mlha, no. Vy byste nic neviděli. Zesír dole! Zesír mrtev! Pořešuj! Zdravotník! Dobrý, pozdrav, postali se oni. Jak jsem říkal, že levá je v piči.
Vítku, něco mi říká, že levá je úplně v piči. My to tady zvládneme. Gaz, já si super granáty, jo? Já si jenom doplň granáty. Dovolení. Ty vole, šajze, granáty po nás házejí, ty vole. Ty vole. Jo, ok, dobrý. Gazi! Neví, to je jenom škrábnutí. Dobrý, házuju tě. To je zpátky mezi živými. Jo, jo. Jo, jo, jo. Nice. Nice, nice. Tady jsem viděl, jak mimochodem vstoupnul na minu rusák. Hezký. Tady právě hned blízko mezi těma stranama vybuchnul. Jo, tam jsem hrál asi já. Vy jsou všichni v pohodě, myslíš? Jsi tam teďko byl? Jo, je to dvou minut. Okej, okay, běž. Poslušně hlásím všichni naživu, jenom trochu vypouřený. Nice, to jsme taky jako. To tak jako když si ukážejí bunkr, tak oni tam mají dostat kouřovou slonu. Jo, aha, vidím. Jen pošli přijde hrozně chytrý, když chci zavolat jako označit svou pozici, když budou dělat nálet. Bíl by smou těm, když je zima. Jo no, tak jako. Co říkáš?
Ty vole, to bylo po mně. Před náma. Přímo to. Přímo na východ. Ty vole. Gazi! Zase do hlavy. Musíš se držet víc dole. No vyházuju tě. Hlavu dolů jsou blízko. Já to vám házím granát. Jo, Gaz to dostal akorát na chvíli. Jo, tam jich je. Gazi. Je jich tady moc, potřebuji pomoc. Je potřebuji podporu. A zdravotníka, běží nám sem, jsou blízko. Jsem zpátky, ale potřebuji zdrhat. Jo, jsou blízko, no. Jo, pojď. Musíme se stáhnout. Pojď. Pravou stranu zabrali, jsou tam rusáci všude. Ale. Napravo jsou rusáci všude. Musíme se probojovat do tamhle toho bunkru. Okej, jdeme. Ale někdo tady leží. Jdeme se probojovat do toho bunkru, okamžitě. Máte granáty někdo?
Hasejte granáty! Hasejte granáty! Co blisko. Dostali jste? Dobrý, jo, nějak jsme zakrýli. Napravo možná ještě budou. Já mám někdo záda mimochodem. Jo. Jo, beru víc granátů a musíme se stáhnout. No, už nemusíme. Opravdu je to vysvobození. To je to obsadili levou a pravou zároveň, jo, zrovna. My jsme právě s Gazem utekli zprava, protože byli strašně blízko a nejenom i vy prostě. Zapadlo, no. Beru ti jeden gurtromel. Vemte panterfausty. Co můžete říct? Každý si berte. Dobrý. Granáty hlavně berte. Já rozumím. Alex si trošičku... Jdeme ještě zdravotnické. Jdeme, dokud můžem. Tak jo. Jsem si zásoby. A. Tady nikde byli, jo? Já zase tam hrát, ale musím tady být podživý. Tyjo, tady jsou rusáci. Mrtví. Tohle zabereme a jdeme prostě to bude bránit. Ne! Můj bratr zemřel. Joke už zjistil ty novinky, že pan Kuhn mu umřel. To snad ne. Počkej, tohle Kuhn? Tohle Bauer, ne? Já nevím, asi už zmizel. Nebo je to spíš dal do toho, do pytle. Tohle Gottfried! Tak ten... Ten, jak se jmenoval? Burgdorf taky chcíknul. Máme tady nějaký zásoby, nemáme, co? Že jsou všichni vůbec. Jo, oni control level. Das war intens. Was war's? Mám jít zpátky na pozice, nebo mám jít tady? Tady ten Rusák má MP40. To je zmrt. Oni... Oni pokradli. Já nevím, neznamená to, že třeba přepadli tu tankovou kolonu a zničili ji? Jo, to je taky možný. Ne, to ne. My ji bráníme. Oni pokradli MP4... Jo, to zdali ty Vítku mu. Jo. pravý veterán ze Stalingradu. Přesně tak. Pozor, si říkali, že tohle je lepší, jak naše. Jo. Ježišmarja. Už se na tom tak špatně, že se kradou samopaly. Vítkovi se nelíbila MP40, no. Má to ještě náboje? Jo, jo má. Já mám ještě na 8 zásobníků. Do toho svýho. Ale... Má je tak dobrý, tak 13. Plus 7 zbraní a 1 polokulej. Každopádně tohle je konec, takže Vítku, jestli chceš, tak můžeme ukončit misi. Ubránili jsme to. Že tahle smutná hudba označuje konec.
Nebo můžu se teda podívat teda, jestli teda už se všechno spustilo, ale myslím, že jo. Jo, všechno. Tak se vyfotíme. Uděláme si to vánoční fotku. A tady už ne mana, ne? Jo, už ne mana. Tak já si musím sednout. Počkat. Abych to vyfotil. Tady nosím munice, kde bylo, my už končíme. Jo? Jo, no. Stačilo. Nebo takhle, jako můžu sem poslat miliardu vojáků dalších, jestli chcete. Můžeme to hrát na nekonečné, jako. Takhle se budu pomočovat. Jo. Kdy je blbě vidět? Já se taky docela blbě vidět, sedí moc za mnou. Sedni si víc dolů doprava. Já to dobrý. Tak, takhle. Zakrývám sněhovního muže. Takhle je to dobrý. Tak nějak. Jde trochu doprava. A dobrý. Ale to je tady jako pěkně zbombený, no. Uj.